Mořský had bylo obří mýtické stvoření, které mělo zelené tělo a žluté oči. Aktivní bylo především při bouřích. Serpiente de Muerta byl mořský had, který byl modrý, pokrytý šupinami a vydechoval modrý plamen. Jack Sparrow tvrdil, že se s tímto stvořením setkal na Isla de Muerta. Měla se s ním ale setkat i posádka Černé perly a had měl spolknout pirátku, která se ale později objevila na opuštěném odlehlém ostrově. Po útěku z Fort Charles se setkali s mořským hadem i Pintel a Raggedy, ale tento had byl ve spánku už tak dlouho, že na něm vyrostly stromy. Tito dva piráti si ho proto spletli s ostrovem. Jeden had měl být součástí i bludného Holanďana, když byl kapitánem Davy Jones. Byl však mnohem svobodomyslnější než Kraken a tak od lodi odplul, když se mu zachtělo. Byl probuzen Willem Turnerem, který se na lodi schovával. Willovi se však podařilo příšeru ovládnout. Během války proti pirátství byli mořští hadové loveni kvůli věcem, které Schlizej chtěl získat, podobně jako například Banshees nebo prokletí poutníci. Během svého dětství studoval a zkoumal Henry Turner spoustu legend a mýtů a jedna z nich byla i o mořských hadech.